Hráčem dnešního zápasu nemohl být zvolený nikdo jiný než znovu kat Baníku Ostrava Matěj Jurásek. Matěj, ještě pořád je to ve vás, vy jste z Karviné, mezi Karvinou a Baníkem je velká rivalita. Ještě pořád máte na Baník větší žízeň než na ostatní týmy? Tak já děkuju fanouškům, že mě zvolili hráčem zápasu. A nevím, podle mě to je tím, že jsem tady vyrůstal a že tady ten kraj prostě mi dává nějak energii nebo jak to říct jinak. Vy jste dal relativně snadný první gól. Už jste dal někdy takový gól, když jste po rohovém kopu měl tolik času v pokutovém území soupeře? Tak já po rohách většinou moc nedávám góly. Já jsem tam byl vlastně od začátku úplně sám a zachoval jsem klid, mohl jsem z jedničky, ale měl jsem dost času, takže jsem si to zpracoval a pravačkou na zadní. Druhý gól byl nádherný. Výsledkem toho velkého sebevědomí, že už jste jeden gól měl v zásobě, protože ta rána levačkou. Měl jsem mají hrozně podporu z lavice, trenér říkal, ať se nebojím, beru to na sebe a vlastně první mi dával pod sebe. Ještě Olí mi řoval, mu to pustím, ale řekl jsem si, že jsem dal jeden gol, že chci dát druhý, tak jsem si to vzal sám a dal jsem gol. No. Já nevím, jestli je ta statistika 100% správná, ale mám takový pocit, že jste dal všechny své ligové goly z pozice střídajícího hráče. Není to trošičku deprimující, že vlastně trenéři můžou zjistit, a on je dobrý žulíček? No, jako mohlo by to být zajímavé, ale řekl bych, že žádný hráč nechce jako nastupovat jako střídající hráč, takže se budu snažit nastupovat základu. Takže musíme říct trenérovi, ať s vámi může počítat od začátku? Určitě.